Dobrý večer, vážení přátelé. Hostem studia Beta Svobodného rádia na dnes, na čtvrtek, je pan poslanec za SPD Radek Koten, předseda sněmovního bezpečnostního výboru. Pane poslanče, vítejte u nás poprvé na Svobodném rádiu a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům rozhlasových a počítačových přijímačů. Tak diváky tady nemáme, televizi jsme ještě neudělali. Ale to je velká škoda právě, to je zamyšlení do budoucna. Ano, no to je trošičku náročnější. Nicméně, málo kdo z našich posluchačů a vůbec občanů České republiky si umí představit, co to znamená práce bezpečnostního výboru a notabene práce předsedy tohoto výboru. Tak bych vás, než se dostaneme k aktuálním událostem, tak bych vás poprosil, jestli byste neosvětlil našim posluchačům, co je vlastně podstatou vaší práce, jak jako člena bezpečnostního výboru, tak i jako jeho předsedy. No, je to poměrně široká škála věcí, které předseda bezpečnostního výboru musí udělat. Jednak samozřejmě se organizují schůze, cesty, výjezdy na různé složky, ať už je to složky ministerstva vnitra nebo ministerstva spravedlnosti. My máme jaksi pod naším nějakým dohledem složky ministerstva vnitra, pod které teda spadá například policie České republiky, potom tam spadá integrovaný záchranný systém, tedy jeho složka hasičský záchranný sbor. Potom tam máme pod ministerstvem spravedlnosti vězeňskou službu, takže dejme tomu kontrola věznic a podobně. A samozřejmě všech těchto složek musí se tedy dělat, schvalovat rozpočty, musíme je odsouhlasovat, i závěrečné jaksi účty potom po uzavření toho rozpočtového roku, takže té práce, která tam je, tak je poměrně dost. Samozřejmě pokud je nějaký bezpečnostní problém, tak svoláváme třeba mimořádnou schůzi a ptáme se těch složek, co se děje a podobně. To znamená, že vy můžete zasahovat do živých případů nebo můžete to jako řídit nebo kontrolovat jenom co se týče systému a systémem. Ten systém je toho. My jsme jaksi zákonodárná moc, takže ta je oddělena striktně od té moci výkonné, což je například policie, ale do živých případů samozřejmě nahlížet nemůžeme, to určitě ne, ale můžeme se ptát na ty věci, které nejsou v živých případech a samozřejmě ta bezpečnostní situace v republice se může velice rychle změnit a potom všechny ty složky, ať už je to parlament, nebo všechny složky, které jsou pod ministerstvem vnitra, tak musí na to nějakým odpovídajícím způsobem reagovat. My si můžeme samozřejmě zavolat pana ministra, aby nám osvětlil některé jeho kroky, což anebo písemně ho můžeme nějakým způsobem poptat, aby nám vysvětlil různé děje, které se třeba dějí a nevíme, proč se tak děje, takže je to velmi zajímavý výbor. Navíc, pokud se odvírá nějaký zákon, ať už je to třeba služební zákon pro policisty, pro hasičský záchranný sbor, tak nějakým způsobem tam můžeme doplňovat některé věci a ty zákony udělat tak, aby to fungovalo. Existuje tady taky Bezpečnostní rada státu. Jsou členové nebo předseda Bezpečnostního výboru sněmovny součástí této Bezpečnostní rady státu, anebo to jsou jenom ministři, včetně premiéra? Ano, Bezpečnostní rada státu, to jsou vlastně ministři, které jsou pod vládou a pod panem premiérem. Samozřejmě na Bezpečnostní radu státu potom chodí organizace nebo i ty další složky státu, ať už je to Bezpečnostní informační služba, Vojenské zpravodajství a podobně. Takže vy tam přístup nemáte k tomu, pokud vás nepozvou jako něco vysvětlit. No tak samozřejmě ministři a plus pan premiér, ty mají informace vždycky z první ruky, ty musí, protože tu vládu nějakým způsobem řídí, tak musí mít ty informace jaksi z první ruky, aby potom jednotliví ministři mohli dělat příslušná opatření. To jste si mohli samozřejmě všimnout i na náměstích v období svátků, vánočních, ať už vánoční
nebo velikonočních, tak právě na základě informací a pro zvýšení bezpečnosti našich občanů se přijaly třeba ty betonové zátarasy, aby tam nemohlo dojet nějaké větší auto. Samozřejmě působí to i problémy v případě zásahu hasičů, se tam poměrně složitě dostávají, ale na druhou stranu nikdo by tady asi nechtěl, aby se tady děly ty události, které se dějí na západ od nás. Já teďka položím takovou kacířskou otázku. Tady se ví o tom, a jsou na to očití svědkové, několik hodně svědků, že se tady sem dovážejí, aniž by o tom byla veřejnost oficiálně informovaná, tak se sem dovážejí migranti. Za prvé autobusy Flixbus, tak těmi zelenými, vystupují hodně na Florenci. To za prvé. Za druhé i máme svědectví některých pracovníků ruzinského letiště, že tam v noci přilétají letadla, která nezajíždějí do terminálu, ale zajíždějí někam dozadu, kde už jsou přistavené autobusy. Jedná se o bezpečnost státu v podstatě. Víme, co se děje v západní Evropě. Pane předsedo, jestli pak se i tímto problémem váš výbor zabývá, respektive jestli můžete interpelovat s dotazem na tyto záležitosti pana ministra vnitra Hamáčka, který to popírá v podstatě, ale my to vidíme, já to viděl na vlastní oči už několikrát. No musíme říct, že proto jsou určeny vlastně čtvrteční interpelace, abychom interpelovali pana ministra, nicméně jako předseda bezpečnostního výboru mám i jiné možnosti, to znamená, mohu se ho dotázat přímo dopisem, písemně, mohu se dotázat jaksi řízení letového provozu letiště Ruzyň, takže tyto věci probíhají a v případě, že z toho bude nějaký výsledek, tak to buď potvrdíme, nebo vyvrátíme tady ty informace, které se ke mně samozřejmě také donesly. A budete tedy v podstatě to prošetřovat, tuto informaci? No, tak děje. To já jsem skutečně na nic nečekal a už se odeslali dopisy na ty jednotlivé instituce, takže čekáme, co nám odpovědí a podle toho se budeme samozřejmě, podle toho se zařídíme. A myslíte si, že se to potom může zveřejnit třeba po vlnách Svobodného rádia, že bychom si udělali nějakou schůzku, myslím, v nějaký pořad, kde by se to zveřejnilo, aby to lidé viděli, jak to vlastně je? No, bylo by to asi velice dobře, protože pan Hamáček všude na mikrofon vždycky v poslanecké sněmovně vystupuje, že my strašíme lidi, že jsme tady stvořili jediného teroristu a to byl pan Balda, který skácel strom na trať, ale na druhou stranu, když se podíváme na včerejší znásilnění 16-leté školačky africkým migrantem, tak to mě úplně jako nejbezpečnější stát jaksi nepřipadá. A i na tyto otázky se ho dnes ptali naše poslankyně na interpelacích a i na tyto otázky budeme chtít samozřejmě vidět odpověď, protože pokud by se potvrdilo, že za prvé, Německo nám sem posílá jejich nelegální migranty, které od nich tedy pošle k nám, tak to by byla velice, velice jaksi špatná věc. A potom je tady ještě ve hře, že například ten cizinec by mohl mít nějaký druh povolení od našeho ministerstva vnitra na to, aby pobýval na našem území a to by bylo daleko horší. Takže tady ty věci všechny už si zjišťujeme a na základě toho výsledku, co se dozvíme, tak si myslím, že tady ty věci, jak si skrývat před našimi obyvateli, je velice špatně. Já právě jsem zaznamenal pořad na Českém rozhlase předsedy SPD Tomia Okamury, kde ta redaktorka, již jméno si nepamatuji, byla taková mladá holčina, takže ta spochybňovala a ptala se po původu informací, ale ty od toho migranta, ale já jsem viděl i na mainstreamu fotky, když ho posílali do vazby a byl to opravdu černý migrant z Afriky. A zeptám se vás, pane předsedo, to už se v České republice zásluhou páně Hamáčka nesmí ani označit ten migrant země jeho původu, tedy z Afriky? No ono v celé Evropské unii, když se podíváte na západ od nás, tak v podstatě policejní složky mají zákaz úplně jak si zveřejňovat nějakou etnicitu anebo národnost
toho pachatele trestného činu, takže to nevím, koho tím chcou chránit, ale určitě tím nechrání naše občany. A jako já si nedokážu představit, jak by teda pan Hamáček teďka měl jít za rodiči té mladé znásilněné dívky a říkat jim, že se tady vlastně nic neděje a že jsme sedmou nejbezpečnější zemí na světě. Jo. To se obávám, že by asi tady to vysvětlení vůbec neobstálo. Takže já si myslím, že právě potřebujeme udělat taková opatření, aby tyto příběhy se tady nestávaly a aby naši občané mohli přes den, upozorňuji, za světla naprosto bezproblémově tady chodit po České republice a nemuseli se obávat takovýchto excesů, jako je tomu v západní Evropě, tam například ve Švédsku nebo v Německu, tam těch případů takovýchto je daleko, daleko více a bohužel, jak máme otevřenou schengenskou hranici s Německem, tak bohužel se to může stávat i tady v této části naší republiky, kde to teda mají Drážďan, já nevím, dejme tomu hodinu, hodinu a půl, tak to by tady asi nikdo nechtěl, to se na tom asi shodneme. Já jsem dostal mail od jednoho našeho posluchače dneska dopoledne, četl jsem ho až odpoledne, že jsem měl nějaké jednání přes den, kde přímo z Litoměřic a on říkal, že to je dost častý jev, že tam u toho Lukavce vysazují takové podobné typy lidí z vlaků, železničáři, a to, když zjistí, že oni jedou třeba na černo. Takže aha, takových podobných, já nechci říct týpků, ale řeknu lidí, tam je podstatně víc. Ovšem, tenhle jediný tam zrovna narazil na tu 16-letou holku a ta si to ponese celý život, to se jako nedá nic dělat. Myslíte si, pane předsedo, že by stálo za to nějakou mezinárodní, mezistátní notou zeptat se kancléřky Německa Angely Merkelové, jak to tedy vlastně s těmi vyhostovanými nebo vyhostěnými neúspěšnými žadateli o azyl je. Já jsem si to zjišťoval dnes a tam se uvádělo, že prý oni mají určitou dobu na vycestování, dostanou nějaký peníze a mají určitou dobu na vycestování se země. Ale, a to je moje otázka, pane předsedo, oni se mohou tedy volně pohybovat po celém Schengenu, pokud je nejsou posazeni do letadla a neposlány takovéto lidé, nebo neposláni takovýto lidé do země, odkud přišli? No, já se budu muset informovat hlavně na ten systém, jakým způsobem to Německo vlastně dělá, protože jako vysadit nebo říct migrantovi, že má opustit jejich prostor a říct mu, ať jede někudy domů, to je poměrně bizarní záležitost a v případě, že to je i pachatel třeba trestné činnosti v Německu, tak si dost dobře nedokážu představit, že ho posadí na vlak a řeknou mu, tak jeďte přes Českou republiku, přes Maďarsko a úplně stejným způsobem, jako jste přišli, tak zase odejďte zpátky. Jo. To si nedokážu úplně dobře představit. Já si myslím, že ty deportace neúspěšných žadatelů o azyl by měly probíhat úplně jiným způsobem. To znamená posadit do letadla a už by letěli teda na místo svého původu, protože v případě, že zde páchají protiprávní činnost, nemají ani povolení pobytu ani v České republice, ani v Německu, tak nevidím nejmenší důvod, proč by se zde měli pohybovat a páchat nám zde trestnou činnost. To je opravdu tak bizarní situace, že si to nedokážu ani představit. Když se podíváme na maďarského premiéra, jakým způsobem si ochránil svoji hranici, tak to si myslím, že je příkladem pro celou Evropu a nebýt pana Orbána, tak těchto případů tady máme daleko více, takže my samozřejmě doplácíme na to, že máme svoji západní hranici poměrně dlouhou s Německem, takže ti neúspěšní žadatelé o azyl potom v případě, že politika navracení cizinců do jejich země původu je taková, jakou Německo předvádí, tak bohužel se ty případy u nás mohou stávat a my na to musíme teda reagovat nějakým jiným způsobem a to, že tam musíme posílit hlídky policie, samozřejmě ve spolupráci s policejním prezidentem a myslím si, že si s ním taky domluvím nějakou schůzku, aby jsme tady tyto věci probrali. Hodně lidí taky volají o tom, že by se měli zase zavést ne dráty, zadrátovanou hranici, ale že by se měly zavést
I třeba za pomocí armády, protože co si budeme povídat, ty naše mise, které jsou v zahraničí, tak ty nám jako moc nepomáhají, takže by se měli mohli stáhnout ty vojáci a spíš by mohli hlídat ty hranice z těch zemí, odkud přicházejí tito lidé. To znamená, především to je hranice s Německem a s Rakouskem, protože z Rakouska, a to jsem viděl na vlastní oči, že jsem jednou, tam jezdím dost často za známými na rakouské hranice, a oni tam jedou třeba 3 autobusy žluté, zelené Flixbusy, a jsou plný migrantů, buď jsou Afričani, nebo jsou to ti Arabové, a tu a tam se objeví i ta arabská žena v tom lajntuchu, v tom nikábu. Takže nestálo by za to, pane poslanče, nějakým způsobem v parlamentu apelovat na to, že by se ta naše hranice vzhledem k bezpečnosti našeho státu a našich obyvatel měla začít trochu hlídat, aby se tomuto zamezilo? No, já si myslím, že by to bylo celkem dobré, alespoň ty hlavní hraniční přechody, kudy je tedy největší tranzit, tak nějakým způsobem, aspoň vizuálně, bohužel narážíme na tu kdysi dávno, já nevím, zhruba před 10 lety tady proběhla poměrně velká genocida policejního sboru, kdy zhruba ze 640 tisíc policistů, najednou jich bylo 630 tisíc policistů, a bohužel policie České republiky se s tímto problémem stále potýká, protože i díky velké zaměstnanosti a podobně, nebo přezaměstnanosti, tak ten nábor příslušníků se nedaří tak dobře, jak bychom očekávali, a bohužel stagnujeme někde okolo 42 tisíc policistů a na těch 640 tisíc se nám to zatím nepodařilo dostat. A to je samozřejmě ta věc, že ti příslušníci samozřejmě plní ty své klasické úkoly, ať už tedy vyšetřování dopravní nehod, dopravní policie, vyšetřování kriminality, a potom na takovou tu klasickou službu, aby třeba hlídali hranice, už ti příslušníci nezbývají. Navíc máme nějaký kontingent našich příslušníků v Makedonii, kde tedy odvádí velice dobrou práci a hlídají vlastně tu vnější hranici Schengenu velice dobře ve spolupráci s ostatními státy, ale na tyto kontroly bohužel máme strašně málo policistů, nicméně to znamená, že je nemáme zavádět. Jako musíme se skutečně snažit o to, aby ty kontroly byly v nějakém, a hlavně teda pokud se dějou takovéto věci, tak policejní prezidium bude muset přijmout nějaká další opatření a pan ministr vnitra to nebude moc ignorovat. Takže doufejme, že se nám to podaří nějakým způsobem prosadit. Já jsem dneska slyšel, nebo četl jsem interpelaci poslankyně za SPD na pana ministra Hamáčka, a on odpověděl, a podle mého názoru arrogantně, že bychom měli snad hlídat hranici se Slovenskem. Já se nevím, ale on si tam dělá, tedy pan ministr Hamáček, vyloženě šprťouchlata z poslanců. Přece o tom nikdo nehovořil, o to, že by se měla hlídat hranice se Slovenskem. Ale tam se jedná především o té hranice, jak jsem říkal, Rakouska a Německa. Tak jak na vás máte pravdu, já musím říct, že co se týká slovenské hranice, tak tam to opravdu potřeba není ze dvou důvodů. Co se týká té vnější hranice Schengenu, která je například s Ukrajinou, tak tam Slovensko i díky prostředkům z Evropské unie, která na tuto hranici dala poměrně značné prostředky, tak tam je vyrobené takové opatření, že ta hranice je hlídána téměř neprodyšně, mají tam technologie jako drony a podobně. A myslím si, že pokud takovýmto způsobem bychom měli hlídané i naše ostatní hranice, tak by to bylo velice dobře. Dá se říct, že tam to funguje na bázi nějakých zakopaných optických kabelů, které jsou citlivé na otřesy, a na základě reflektometrického nějakého skenu toho kabelu jsou schopni zjistit, kde jim kdo jde a jestli to je zvíře, jestli to je člověk a podobně. Takže slovenští policisté, kteří tam potom dělají dozor, tak mají velice dobrou úspěšnost se záchytem, a musím říct, že tady to funguje velice dobře. My tam máme s bezpečnostním výborem, abychom se přesvědčili, jak tento systém funguje, na plánovanou cestu někdy na září, takže to uvidíme jako bezpečnostní výbor v praxi a budeme se snažit o to, aby něco podobného i
na těch hranicích, které jsou exponované právě na jaksi možný pohyb těchto sil zase jaksi z té západní nebo z té jižní hranice směrem od Rakouska nebo i od toho Německa. Jenomže myslíte si, pane předsedo, že na to budou peníze? Na jedné straně posíláme 100 milionů korun do Sýrie na obnovu škol a já nevím čeho. A pak paní ministryně Schillerová nabádá obce, které si stěžují, že z rozpočtu dostanou málo peněz, aby tedy zdražili daň z nemovitostí, aby to razantně zvýšili. Takže říkám, na jedné straně se vyhazují peníze, které se stejně korupčním prostředím tam ztratí a na druhé straně se zvedají daně a vodírají lidi. Takže myslíte si, že by na takové zařízení, jako tam mají slovenští policajti, že by na to byly peníze? Bylo by to dobré, ale budou na to peníze? No, já si myslím, že každá vláda hospodaří podle svých priorit. My tady máme zatím momentálně vládu, v které je ČSSD a ČSSD má prioritu utrácet peníze za neziskové organizace. Ano. Paní ekonomka, paní Šichtařová, které si velice vážím, protože ta se skutečně nebojí říkat pravdu, tak podle jejího rozboru jde na neziskové organizace ze státního rozpočtu až 26 miliard. Já toho číslo nemohu nějak ověřit, ale ty různé kapitoly různých ministerstev bohužel skrývají v sobě i dotace různým neziskovým organizacím a tyto neziskové organizace mnohdy bohužel využívají ty prostředky ne pro ty potřebné, ale využívají je buď pro svůj provoz, zejména dejme tomu z 80% na tu pomoc těm lidem, třeba jde jenom 20%. Ale navíc bohužel ani nevíme, jestli ty neziskové organizace nemají nějaký politický program. Samozřejmě nemají transparentní účty, což je velice špatně. A my jako SPD budeme prosazovat změnou zákona, aby i neziskové organizace musely mít transparentní účty, protože v případě, že zde máme neziskovou organizaci, která tady pořádá demonstrace proti vládě, tak v podstatě si osobuje právo. Přitom nikým nebyla zvolena jako ti poslanci, kteří jsou v parlamentu, tak těmto skutečně ten hlas dali lidé, ale tyto neziskové organizace si jaksi privatizují právo rozhodovat o politice, nemají transparentní účty, takže vůbec nevíme, kdo je platí, mimo tedy našeho státu. A potom se nám zde dějí náznaky státních převratů a podobně a to si myslím, že není úplně dobře. Takže je potřeba ztransparentnit, protože všichni tady volají po transparentnosti, včetně neziskových organizací, tak si myslím, že je právě dobré začít u toho, aby neziskové organizace měly transparentní účty, abychom věděli, kdo je platí. A protože když zjistíte, kdo je platí, tak toho píseň obvykle zpívají. Já bych tam spíš dal návrh zákona na to, aby neziskové organizace, které nebo spolky, které se zabývají politickou činností, tak aby nedostávali žádné peníze ze státního rozpočtu. A ty, které dostávají peníze ze zahraničí, například víme o tom, že Člověk v tísni dostává nebo Jandovi evropské hodnoty dostávají peníze ze zahraničí, tak ty by měly být označeni tak, jako to platí od roku 1938 ve Spojených státech zákon Fara. Myslíte si, že by tady takový zákon prošel nebo neprošel? Například to schválila v roce 2015 Ruská Duma, takže to tam platí taky. A třetím státem, kde to platí, tak je, co já teda vím, možná bude těch států víc, ale tak je Izrael. Myslíte si, že by takovýto návrh zákona, kdyby SPD podalo, takže by měl šanci v tomto složení poslanecké sněmovny projít? No, nevím, jestli je schopen takovýto zákon projít. To záleží hlavně na panu premiérovi a na hnutí ANO, protože těch se to nyní bytostně dotýká. Ale musím říct, že i Maďarsko má poměrně dobrý zákon, který vychází ze zákona Fara. My na tom samozřejmě v SPD pracujeme, ale protože ten zákon je tak komplexní, tak prvním krokem bude zavedení transparentních účtů pro neziskové organizace. Tam tedy lidé si budou moct sami zjistit, která nezisková organizace bere kolik peněz od koho. A jak jste tady narazil na Člověka v tísni, tak
Například Člověk v tísni pořádal zhruba na 260 školách před volbami do Evropského parlamentu takzvané volby na nečisto. No a samozřejmě nevím, proč Člověk v tísni pořádá zrovna na středních a vysokých školách volby na nečisto. Snad jenom z toho důvodu, aby si vyzkoušel, jak ti studenti budou volit, anebo aby jim jakoby poradil, jak mají volit. Já si nic jiného nedokážu představit. Eventuálně potom, aby ovlivnili veřejné mínění tím, že zveřejní výsledky na těchto školách a řeknou, no to jsou chytrý děti, ty volí takhle a takhle. Jo. Takže z toho mi právě vychází, že je to politická neziskovka, která je placená Bůh ví odkud. A právě proto by měla mít jako první krok transparentní účet. Já bych dokonce řekl, že Člověk v tísni se těmi zkušebními volbami na těch školách dopustil trestného činu nedodržení zákona. Já jsem se na to schválně informoval, protože tohle to taky vím, a tak jsem se na tom na školství informoval, zdali stále ještě platí zákon o apolitičnosti škol. Ten zákon stále platí. A jestliže tam nějaká nezisková organizace dělá akce, jako jsou volby na nečisto, anebo volby, studentské volby, ať nazveme to jakkoliv, tak je to spojené s vymýváním mozku, ale je to politika. A je tím porušený zákon o apolitičnosti školství. Nemyslíte si, že tímto směrem by se mělo taky něco udělat? To samozřejmě máte pravdu. Já přesně jsem to říkal, jak to říkáte vy. Tak naprosto úplně stejným způsobem jsem reagoval, ale ono je to tak zakořeněné. V případě, že bych chtěl poslanec SPD navštívit nějakou školu, tak myslím si, že vyjma policejní akademie, ke které samozřejmě z hlediska bezpečnostního výboru mám přístup, tak ostatní školy od toho téměř dávají ruce pryč a poslance SPD by tam nepouštěli. Ovšem, pokud by tam šel třeba pan Drahoš na akademickou půdu, tak je tam naopak zván a jak si není brán jako politik, když samozřejmě je to senátor, takže za nějakou politickou stranu. Takže tady vidíte, že ten přístup k jednotlivým poslancům a nebo k jednotlivým názorovým směrům není úplně stejný a ta diferenciace, kdo například může jít na pietní akt a kdo na ten pietní akt nemůže jít, kdo tam může položit kytici a něco říct a kdo nemůže, tak to už tady vidíme v přímém přenosu. 17. listopadu se zahazovali kytice do koše. To byl takový ten začátek. Někteří politici říkali, no není to správný, ale rozumím tomu, proč to tam hodili. Jo. No tak to už je ten začátek právě těch 30. let minulého století. Ano. Tak to v podstatě začínalo. Začínalo to i tím, že se rozbíjely různé výlohy židovským obchodníkům. No a mě rozbili u kanceláře taky výlohu, několikrát dokonce, takže u poslanecké v Třebíči. Takže já tady bohužel ty paralely vidím a přesně ti lidé, kteří říkají o nás, že jsme extrémisté a že jsme fašisté, tak přesně ti lidé to sami dělají. Ano. Sami dělají, protože oni si myslí, že oni mají právě ten patent na ten jediný dobrý politický názor a v případě, že náhodou máte jiný politický názor než oni, tak už jste rasista, fašista, xenofoba, už vás netálepkují. Já se vrátím ještě trošičku k těm migrantům. Víte, mě v poslední době vadí jedna věc a je tady paralela zase s tím, co se děje v západní Evropě. Byl popsán případ, kdy jedna dívka, bylo to v Norsku, byla přepadená dvěma migranty, ilegálními migranty, a čelila sexuálnímu útoku a ona se bránila pepřovým sprejem a nakonec to dopadlo tak, že ona dostala podmínku a pokutu za nepřiměřenou obranu, protože v Norsku, v Dánsku a v těch severských zemích je na obranu žen pepřový sprej zakázán, stejně jako nože a všechny jiné zbraně. Nemyslíte si, že by už bylo na čase, aspoň tady u nás v České republice, podat nějaký návrh zákona, kde by vždycky měl být ten útočník ten, který bude trestán, a ne ten, který se brání za takový nesmysl, jako je nepřiměřená obrana? To máte naprostou pravdu, pane Kapal. My budeme dávat
nyní někdy příští týden do systému máme novelu trestního zákoníku a právě paragraf, který je ohledně přiměřenosti nebo nepřiměřenosti obrany. Když na vás někdo zaútočí, tak ten tam je naprosto revolučně přepracován a je to přesně, jak říkáte. Kdokoliv zaútočí, tak nese plnou odpovědnost za to, co se stane a ten, co se brání, tak může využít jakoukoliv sílu, aby ten útok odrazil a nebude za to nikdy stíhán. Veškerou odpovědnost ponese vždycky útočník. Tento paragraf jsme se nechali přepracovat, velice dlouho jsme na tom pracovali, protože je nám jasné, že aby tento zákon prošel a byl prohlasován v parlamentu, tak to bude velmi složité. Na druhou stranu nevidím vůbec důvod, abychom vycházeli vstříc útočníkům, protože ten, co je napaden, je vždycky v nevýhodě, je tam moment překvapení a v případě, že dobře nezareaguje, tak může to být tak jeho poslední. Takže myslím si právě přesně v kontextu toho, co jste říkal, takže je to naprosto správné. A to, co se děje na západ od nás, tak z mého pohledu tam jsou naprostí blázni, protože pokud tam dělají takovéto zákony, že ten, kdo se brání, za to ještě dostává podmínku, no tak to si myslím, že jsme se vrátili někde do doby možná předminulého století, protože to se obávám, že nikdo rozumný by tady snad nemohl prosazovat. To já bych neřekl před minulém století. Před minulém století za Rakouska a Uhersko to bylo opačně. Tohle to jsou, znova, vy jste to zmínil, 30. léta, protože jestli ten, kdo se o to zajímá, o toto období, tak možná bude znát jméno Róza Luxemburková, která byla stíhaná za to, že ji chtěli ti ordneři, takoví ti výrozci, kteří se později etablovili do hnědokošiláčů SA, tak ona se bránila s nějakým nepřiblížením způsobem a byla za to trestána. Jo? Takže oni ji napadli a ona byla trestána, protože byla politicky někde na druhé straně, než jako byl zájem státu v té době. Takže to, takhle se to... Ale řeknu vám ještě jednu věc. Já tady mám pravidelného hosta, právníka, pana Joe Doležela z LA, ze Spojených států. A ten říká, když jsme se o tomhle tom bavili, takže kdyby v Americe nebo ve Spojených státech někdo někoho napadl nebo mu vniknul na pozemek a on ho zastřelil nebo nějakým jiným způsobem spacifikoval, takže nikdy není trestán. Protože vždycky je trestán ten útočník. A tohle to, že je nepochopitel u nás v Evropě, tak já bych si přál, aby ten váš návrh toho zákona nebo novela, aby prošla. Jak to vidíte vy jako klub SPD šanci na to, aby to prošlo? Víte, ono to je vždycky u jedné věci. Já se snažím samozřejmě ty věci potom, pokud to dáme do systému, tak předjednávat s kolegy z jiných poslaneckých klubů, vysvětlovat jim to, protože jednou naprosto nepochopitelně nám ANO shodilo zákon, který jsme podávali někdy na přelomu roku a byla to vlastně volání na 112. Jo. V případě, že někdo volá na linku 112, tak ten zákon v podstatě umožňoval, aby ten operátor na 112 si zpětným dotazem na ten telefon zjistil přesně jeho polohu. To znamená, pouze v případě, že voláte 112, tak ten operátor si může zjistit vaší polohu, aby ten integrovaný záchranný systém, ať už se jedná o hasiče, který jedou vyprošťovat k nehodě, nebo hasit, a nebo prostě záchrannou službu, tak aby věděli, kam přesně mají jet, protože ti lidé, kteří volají, kolikrát ani jsou mimo třeba své bydliště a ani neví, kde jsou. Jo. A představte si to, že takto nekontroverzní zákon nám ANO shodilo z naprosto nepochopitelných důvodů, takže já budu vždycky ještě před hlasováním si to hlídat prostě a vždycky ještě ty kluby budu obcházet ten den, aby náhodou tady k tomu nemohlo dojít, protože nevím, co na tom bylo kontroverzního, snad, že měli poslanci strach, aby je náhodou někdo nemonitoroval jejich polohu, ale to by samozřejmě museli zavolat tu 112. Jo? A to je přesně to nepochopení, kdy jim to nevysvětlíte úplně detailně, potom, než se to dostane do třetího čtení ve druhém
čtením to vlastně řeknete, co, čeho se to týká, že jo? No, a ono pak to jde do třetího čtení třeba až za měsíc nebo za měsíc a půl, a ti poslanci to zapomenou. Takže je to skutečně taková práce, pořád si to hlídat, pořád to obcházet, ještě před hlasováním si to pohlídat, prostě je to skutečně náročný a ještě ani potom teda nevíte, jestli třeba se ten zákon potom objeví jako vládní novela, vám to třeba neprojde, ale projde to jako vládní novela třeba o dva měsíce později. No, takže... Ano, to je známá záležitost pana Babiše, že krade témata, která by mu mohla přinést politické body. To je známé od té doby, co je v politice. Pane... Ale samozřejmě, pokud to projde, je to vždycky pro dobro věci, ať už je to jakýmkoliv způsobem. Ano. My budeme rádi za jakoukoliv variantu. Další věc, která by mě zajímala, já jsem se někde dočetl, že na žádost demobloku, já tomu neříkám demoblok, já tomu říkám debilblok, takže by se zítra mělo hlasovat o nedůvěře vládě. Vládě, je to tak, nebo se to zatím ještě nenaneslo? Alespoň zatím ten zítřejší pořad schůze je nějakým způsobem už odsouhlasen. Ještě zítra se bude teda odsouhlasovat, pokud nenavrhne někdo nějaké další body. Já o tom samozřejmě nevím. Nicméně hlasování nebo mimořádná schůze k hlasování o nedůvěře vládě by měla být alespoň podle informací organizačního výboru snad příští týden ve středu. Takže, myslím si, že na to bude vyhrazen asi celý den a v ten pátek si myslím, že ti politici, kteří vyhlasování o nedůvěře vládě, tak by na to měli málo času, protože by to nebylo od rána od 9 do večera do 19 minimálně. Ano, jo, ten jasně. Pátek je vždycky krátký a určitě by tam nechtěli být, takže myslím si, že tam raději přijedou v tu středu příští týden. Moje otázka. Já jsem slyšel vyjádření Tomia Okamury a jenom kontroluji, jestli je to stanovisko, nebo jestli jsem tomu rozuměl správně, že pokud by bylo toto jednání, takže by SPD hlasovalo pro nedůvěru vládě, ale především proto, že nesouhlasí, a to velmi, s účastí sociální demokracie na vládě jako nejhorším škůdcem českého národa. Rozuměl jsem tomu dobře, nebo to je trošičku jinak? Rozuměl jste tomu naprosto dobře, protože my jsme samozřejmě tuto vládu nikdy nepodpořili. Říkám nikdy. Pokud oni chtěli důvěru, tak si ji museli, by jich poměrně dost, nebo bylo, měli možná 110, 115, tak vždycky se museli podpořit sami sebe, ale podle výsledku voleb, kdy měli ČSSD tehdy v parlamentních volbách zhruba něco málo přes 7% a nyní v eurovolbách, pokud by to mělo korespondovat s výsledkem i v parlamentních volbách 3,5%, tak tady názorně vidíte, že občané už sociální demokracii nevěří. Samozřejmě k tomu vede strašná spousta věcí. Jednak ČSSD vůbec nehodlala hradit svoje dluhy pozůstalým po panu Altnerovi. Teď nakonec ještě z nich zase zpátky budou od nich zpátky vybírat peníze. To je velice špatný příklad pro ty lidi, kteří třeba sociální demokracii kdysi dávno volili a sami jsou třeba v dluhových pastech. No a teď vlastně vidí, že sociální demokracie jako taková dluhy platit nemusí nebo neplatí. A druhá věc, která si myslím, že sociální demokracii neuvěřitelně poškodila, tak je to, že pan Hamáček z pozice ministra vnitra chce za názory, za svobodu slova na internetu zavírat lidi. Takže to je opravdu skvělý signál pro voliče, všechny ČSSD, koho tedy skutečně nevolit a kdo tady zavádí totalitní praktiky. Ano, dneska už jsem slyšel vyjádření pana Hamáčka, občané nebo většina lidí, aspoň ty, co já čtu a to, co vidím, tak mu říkají Al-Hamajda, tak on už se vyjádřil, že bylo spoustu, a dokonce tam citoval některé vyjádření na Facebooku nebo na jiných diskuzích na internetu lidí, kteří byli pobouřeni tím, co se stalo v tom, té obci, u té obci Lukavec, a už tam říkal, že policie dostala příkaz, aby to prošetřovala a jakmile byl spáchán trestný čin, já nevím jaký, tak že by měla začít konat. Ale vysvětlete mi, pane předsedo, vy jste v tom pohybujete v parlamentu,
Od které doby se může trestat člověk za názor a nikoliv za čin? No, já tomu nějak přestávám rozumět a ty práva, která jsou dána ústavou, tak se tady pomalinku a plíživě začínají pošlapávat a právě v tom vidím opravdu veliké nebezpečí. A v případě, že náhodou někdo má jiný názor, tak už za to bude trestána. To se mi opravdu nelíbí a takhle to skutečně začínalo v těch 30. letech. Končilo to tak, jak to končilo a samozřejmě ta doba byla skutečně nepěkná. Já bych ji tady nerad měl zase znovu. Jo. Já vím, že některé ty etapy se neustále opakují a vždycky ta generace, která to nezažila, tak to prostě musí zažít. Ale já bych byl velice nerad, aby moje děti tady žili v nesvobodě a aby tady měli nějaký totalitní režim, který jim zakazuje všechno, přikazuje a to skutečně by asi nechtěl nikdo rozumný, kdo má děti. Vy jste tady už zmínil, že, a je to všeobecně známá věc, že ve sněmovně je SPD jediná vlastenecká strana, která se bije jako lvi o práva lidí, o národ, o vlast. A také díky této, nebo zásluhou této činnosti, tak je SPD a její příslušníci a příznivci pejorativně označováni od extrémistů po fašisty a já nevím o co jinak. Ale přitom podívejte se, jak se chovají ti ostatní i k poslancům SPD. Vy jste říkal, že něco bylo v nějaké pietní akci, to byste říkal o Výhlavě. Co se to tam vlastně stalo? Poreferujte, co se tam stalo, protože my jsme viděli v sobotu něco podobného, neuvěřitelného při pietním aktu v Lidicích. No, to máte naprostou pravdu. Já jsem se zúčastnil toto pondělí pietního aktu k 69. výročí justiční vraždy. To byly procesy v 50. letech tří jihlavských občanů, kteří byli popraveni. A byla to pietní akce na jihlavském hřbitově. Pořádal to tedy magistrát Jihlavy, krajského města. A vzhledem k tomu, že tam máme dva zastupitele, tak už jsem tam šel s těmi dvěma zastupiteli. Nemyslel jsem si teda, že poslanec parlamentu České republiky je osoba nežádoucí na takovéto akci. A když jsme se tam teda dostavili, tak v podstatě paní primátorka tam tedy měla nějakou řeč, pak tam měl pan senátor Vystrčil řeč, pak z krajského úřadu tam měl taky jeden zástupce řeč, no a jak si na mě tam jakoby téměř zapomněli, tak už jsem se bál, že tu kytku, kterou jsme tam teda položili k tomu pomníku, takže ji tam někdo bude házet do koše, to si myslím, že se tady nestalo, ale později druhý den jsem objevil komentář na Facebooku paní primátorky, která tam je za uskupení, tuším, si to tady najdu, abych to věděl. Je to Žijeme Jihlavou, uskupení, tvoří ho Piráti, TOP 09 a Zelení. Tak já nevím, ke které straně má paní primátorka blíž, ale to vyjádření, které napsala na Facebook, tak vzbudilo poměrně rozporuplné reakce, protože tam napsala, že musela hrdinsky otočit hlavu, zatímco já jsem tam teda hovořil, že ty justiční vraždy v 50. letech byly hrozné a potom následovala okupace v roce 68, normalizace. A ti, co zažili normalizaci, já jsem normalizaci zažil na vlastní kůži, protože některé věci se ve škole říkat nemohly, ani potom na učilišti. A ono se to vrací. A samozřejmě jsem tam promluvil, že bych nerad ztratil demokracii a že bych byl velice rád, kdyby se jaksi demokracie momentálně nerozhodovala pomocí neziskových organizací na náměstích. A to jsem se trefil teda do osího hnízda a paní primátorka tam potom tím svým statusem, jako že jako to největší zlo je Koten a SPD a
že plíživě budeme posílat lidi do lágrů, že je budeme posílat na popravy do gulagů a podobně. To tam normálně napsala na svůj profil, dá se to krásně dohledat. Ale vůbec nejlepší tam potom byly reakce, například zastupitele Tomance, který nám loni rozkopal petiční stánek před volbami, tak právě tento pan Tomanec říkal, no ještě, že jsem tam nebyl, protože to bych mu musel dát přes držku poslanec, neposlanec. Takže, jak vidíte, tak poslanec SPD, pokud jde na pietní akci poklonit se památce zavražděných a popravených lidí, dá tam kytku, tak je naprosto nepřijatelné, aby se tam zúčastnil, protože to pobuřuje paní primátorku Jihlavy a pobuřuje to i zastupitele tohoto hnutí, které ovládá nyní radnici v Jihlavě. Takže tady to vidíte, to je právě přesně, a jo, ještě tam napsala, že teda SPD rozděluje společnost, že to je ten správný případ, jak se rozděluje společnost. Já teda vidím pravý opak, že paní primátorka rozděluje společnost těma svýma komentářema. Já samozřejmě s ní mohu politicky nesouhlasit, ale rozhodně si nebudu dávat na svůj Facebook takovéto statusy a vybízení pana Tomance, pana zastupitele Tomance Jihlavy, že by mě snad dal na hubu, tak já si myslím, že ochránku nepotřebuju a pan Tomanec klidně může přijít, můžeme si to vyříkat jako chlapi, ale rozhodně ho mlátit nebudu, protože to je skutečně pod mou úroveň. Ale pane předsedo, pan Hamáček tady vydal prohlášení o takzvané předsudečné nenávisti. A toto je doslova a do písmene předsudečná nenávist v podání paní starostky i toho Tomance, toho zastupitele. A já se domnívám, že je na místě podat trestní oznámení. Protože ano, to máte pravdu. A musím říct, že jste to trefil naprosto přesně. Celou věc jsme předali našemu právníkovi, takže ten se tím bude zabývat. A ty diskutující, kterých tam bylo asi 174 a samozřejmě paní primátorce strašně fandili, že udělala dobře a jak je skvělá, že otočila hlavu při tom mém zhruba minutovém projevu, tak skutečně je to hrdinka, musím říct, že je to hrdinka, protože já v tom teda vidím naprostou neúctu a pohrdání, ale to je skutečně její problém a ne problém SPD, protože my takový nejsme a my takové věci neděláme. Ano, ona se zařadila do stejné řady jako bývalá první dáma, která pískala při volbě jejího manžela. A paní poslankyně za TOP 09 Němcové a další, Schwarzenberg stopky a já nevím další, kteří odešli při inauguračním projevu prezidenta Miloše Zemana. A to je přesně to též. A ptám se vás, vy jste předseda bezpečnostního výboru, pane poslanče, jak je možné, že v dnešní době, kdy máme předsudečnou nenávist, kdy máme trestání názoru, jakmile někdo napíše, že jsou špatní migranti, že jsou nebezpeční, už můžou být stíhaní policií, ale na druhou stranu se může tady neskutečně dehonestovat prezident republiky, neskutečně dehonestovat strana, která nejde s tom eurohujerskou klikou, která chce zničit Evropu a islamizovat ji, tak jestliže máme takové zákony, tak by se měly dodržovat a měly by se využívat i z obou stran. Jestliže oni nás jako veřejnost můžou zastrašovat a trestat, proč samozřejmě vy jako poslanci, jako strana, nebo hnutí v parlamentu máte daleko větší možnosti, ale proč toho nevyužívat? Proč nedodržovat zákon tak, jak je, padni komu padni? To znamená i na tyto lidi, a nejenom v těchto případech, ale třeba i podívejte se na těch milion chvilek, co tam říkají za slova. To všechno by se dalo obsáhnout v trestních oznámeních předsudečnou nenávistí, kterou vymyslel pan Hamáček. Předsudečnou nenávist v podstatě vymysleli studenti a profesoři Masarykovy univerzity v Brně zřejmě. Já to nemohu 100% potvrdit, ale já jsem měl v ruce sněmovní tisk, který se jmenoval Zpráva ministerstva vnitra o extremismu. Tento tisk se schvaloval teďka ve sněmovně, bral se na vědomí.
Musím říct, že jsem si ho celý poměrně detailně přečetl. O SPD tam byla poměrně rozsáhlá stať, která byla napsaná na objednávku právě za spolupráce s Masarykovou univerzitou v Brně. A bylo to tam napsané tak šalamounsky, že jsme tam byli spojováni stále s extremismem a nakonec tam byla taková jakoby troječka, jako třeba na třetí, jo, jako za tím odstavcem. A dole pod čarou bylo napsáno, že SPD není rozhodně extremistickou stranou podle kritérií ministerstva vnitra. Takže bylo to tak skvěle napsáno, aby potom pod tou čarou jste se dočetl, že vlastně tam napsali úplný kraviny. Jo. A já jsem si tu zprávu teda přečetl celou a v tom závěrečném nějakém odstavci, tak tam bylo, že ministerstvo vnitra dává 600 milionů korun na vědu, výzkum a vývoj extremismu. Hmm. 600 milionů korun, to je víc jak půl miliardy. No právě. A teďka si představte, co vám teda z toho vychází. Komu teda ty peníze dávají? Kdo jim zpracoval tu skvělou zprávu? No, samozřejmě, já ta univerzita. Já nebudu, lidé se to dovtípí, komu asi jdou ty peníze na ten výzkum, vědu a vývoj toho extremismu a kdo z toho těží. Na druhou stranu, zhruba někdy od loňského podzimu, to byla příprava na eurovolby, po středních školách po celé republice objížděl nějaký pan Musil, který byl napojen přes agenturu Mediagram, což je jaksi zkrátka mediální gramotnosti, tak objížděli celou republiku a právě to bylo napojeno taky na Masarykovu univerzitu v Brně. A objížděli střední školy a jedna z našich členek, která už je v důchodu, tak se takového školení mediální gramotnosti zúčastnila. Bylo to teda od školy v jejich volném čase naprosto povinné. Školení trvalo 3 hodiny a za ty 3 hodiny se tam dozvěděli zhruba 3 základní věci, které byly opakovány stále dokola. Jedna základní věc byla, že Tomio Okamura a SPD jsou náckové fašouni. To byla první důležitá věc a dezinformátoři. Další důležitá věc, že jedině debil se může koukat na Barandov a na ty slinty, co tam vysílá pan Soukup. A třetí věc byla, že náš pan prezident je ruský šváb a čínský šváb. A tímto způsobem byli mediálně školeni učitelé středních škol. Naprosto bizarní situace. Takže ještě navíc škola platila za každého vyškoleného učitele takto, tak myslím si, že platila 200 nebo 300 ještě za každou osobu, která byla takto vyškolena. Takže, takže když se podíváme na tu položku věda, výzkum, vývoj z ministerstva vnitra a potom vidíme agenturu Mediagram, která školí na školách mediální gramotnost, tak já si to celé tak nějak dávám dohromady a vychází mi z toho tady to, že to je skutečně dělané za účelem ovlivnění lidí, kteří učí žáky a zároveň i ovlivnění výsledků voleb. Protože tyto názory, pokud jim tam sdělují tímto způsobem, tak skutečně v někom, kdo je hůře orientován, tak to může zanechat skutečně následky. Pane předsedo, tohleto, co jste teďka řekl o tom školení, já jsem něco zaslechl také, ale neviděl jsem, že to je tak tragické. Tak jestliže někdo, kdo to z našich posluchačů teď slyšel, a jestliže si někdo myslí, že to, co se tady děje, není nástup fašismu, tak toto, co jste teďka, pane poslanče, řekl, tak to jasně osvětluje, že tomu tak je. Nehledě na to, že se takhle povinně vymývají mozky učitelům, a bude, co si budeme říkat, ti učitelé tam jdou, protože kdyby tam nešli, tak by vyhodili, a je jim úplně jedno, kdo bude učit děti. A je to spojené i s těmi zaplacenými demonstracemi Milion chvilek. Vy jste předseda bezpečnostního výboru. Nejsou hodnoceny bezpečnostním výborem sněmovny tyto demonstrace jako bezpečnostní riziko? Umíte si představit, když tam bylo na tom náměstí podle pana Mináře 120 tisíc, podle policie 50 až 70 tisíc, ale to je jedno. Umíte si představit, co by se stalo, kdyby tam někdo
jeden, dva, tři provokatéři, kdyby tam vzali nějaké kostky dlažební nebo něco, nebo zápalné molotovy, kam by se to zvrhlo? Zásluhou davový psychózy? Není toto bezpečnostní riziko státu? Musím říct, že to je velké bezpečnostní riziko, nicméně ti lidé tam jedou dobrovolně demonstrovat. Já osobně jsem zvědav na demonstraci na Letné, protože všude, ve všech místech lidé, kteří fandí tady tomu sportu, já tomu říkám takový sport, protože tam jsou obvykle i demonstranti z jiných států, takový ty profesionálové. Zaplacení, ano. Kteří nemluví ani česky. My jsme je měli na náměstí na Václavském, když tady byla Marine Le Pen a podobně, tak tam byla spousta lidí, kteří nemluvili ani česky. Může to dosvědčit dokonce i pan poslanec Jaroslav Foldyna, protože ten se tam s nimi bavil a oni mu nerozuměli. Tak on samozřejmě německy umí, tak jako zjišťoval, co tam vlastně dělají. A musím skutečně říct, že tady v tomto případě uvidíme, jak se s tím popede pořadatel. Každopádně organizace takovéto demonstrace stojí obrovský balík peněz a nikdo neví, kde se ty peníze berou. Pochybuju, že ze skromných 50 a 100 korunových darů se to nějakým způsobem může zaplatit tomu pořadateli, takže já vždycky říkám, sleduj cestu peněz. Proto i ty transparentní účty pro neziskové organizace, abychom věděli, odkud jsou financováni, kolik tam teče peněz a komu vlastně slouží. Pan poslanec Foldyna nebyl tam u toho VIP prostoru, já ano. A můžu vám potvrdit, já jsem to říkal tady v rádiu, i Tomiovi jsem to říkal, já jsem narazil na takové demonstranty, když jsem se tam k ním šel zeptat, a česky nerozuměli. Německy nerozuměli, ale rozuměli anglicky. Ano. A když jsem se jich ptal, tak dokonce přiznali, že dostali 20 euro na 2 hodiny demonstrací. A skutečně za 2 hodiny většina těchto cizojazyčných demonstrantů skončila jim pracovní doba a odešli. Takže to bylo jasně evidentně zaplaceno. Já jsem se s nima bavil. No tak pokud někdo organizuje zájezdy, platí autobusy do Prahy, tak třeba konkrétně z Vysočiny stojí autobus do Prahy nějakých 12 tisíc zhruba. Jo. A pokud si to vynásobíte počtem autobusů, které budou svážet ty jednotlivé demonstranty z různých koutů České republiky, tak musím říct, že se dopracujeme k poměrně významné částce. A já si úplně nemyslím, že to je nějaká nízká částka, to si každý může spočítat. A opravdu zatím stojí někdo poměrně mocný, někdo poměrně finančně zdatný. A je na těch lidech, zda se k tomu nechají zneužít nebo ne. Já si myslím pořád, že co se týká vyslovení důvěry nebo nedůvěry, tak tady na to máme ještě stále orgány Poslanecké sněmovny a poslance. A já si myslím, že opravdu o věcech, které, nebo o poslancích, kteří byli legitimně zvoleni v demokratických volbách, to tady snad nikdo nespochybňuje, tak že by se skutečně mělo rozhodovat spíše na půdě parlamentu a nikoliv někde na Letenské pláni. Ano, ano. Si myslím, že jaksi nemá to tu váhu a hlavně i kdyby tam bylo hodně lidí, tak ještě pořád to nejsou všichni voliči, kteří volili ať jednu nebo druhou nebo třetí nebo devátou stranu. Takže myslím si, že skutečně bychom měli počkat na vyjádření orgánů činných v trestním řízení a já pořád si myslím, že bychom měli být ještě schopni využívat institut presumpce neviny. Protože pokud to řekne DAV, že je někdo vinen, tak ještě neznamená, že je skutečně vinen. Já skutečně nehájím nikoho, nehájím ani pana Babiše, ale myslím si, že některá pravidla by se měly dodržovat, proto je zde máme a v případě, že chceme programově porušovat, tak už to skutečně není ani demokracie a není to ani správné, je to porušování zákona. Tak máme 20. hodinu, my si dáme, pane poslanče, 4 hodinky přestávku. A vážení přátelé, vy můžete po 8:45, jako už píšete SMSky s dotazy na pana poslance, předsedu Bezpečnostního výboru Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky Radka Kotena,
a můžete volat i na telefon do studia 731 720 756. Pane poslanče, za 4 hodinky se budu zase těšit, ano? Dobře, moc děkuju. Je po přestávce a já volám pana poslance Radka Kotena. Slyšíme se, pane poslanče? Ano, slyšíme se velmi dobře. Tak ještě jednou dobrý večer. A dobrý protože večer. Tady máme obrovské množství otázek od posluchačů, tak já nebudu chodit kolem horké kaše, aby se toho chtělo co nejvíce zvládnout a začnu vám číst SMSky, který chodí. Ano. Tak, dobrý den vám oběma pánové. To, co se stalo té holčině v Terezíně, lítost a přání velké síly, tak a teď mám velké dilema. Je to prostě jen ten v uvozovkách put, jak říkala madam Žilková, a nebo, jak si myslím, já hups do Evropy, mobily, karty a kde jaké benefity gratis a jako bonus si berte ženy sakum prásk. Protože toto je vlastně skrytá válka. A toto opravdu povede k destrukci všeho. Jaký máte názor vy, píše Jana z Pardubic. No bohužel ten názor je velmi podobný tomu mému a to, co se děje, se jistě neděje úplně náhodně, protože organizovat tyto cesty přes Středozemní moře. Všichni víme, že od roku 2015 v podstatě ty lodi neziskových organizací křižovaly toto moře. Migranty lovili zhruba 20 až 30 kilometrů ještě ve vodách Libie a podobně. Ano. Tam je vylovili až 600 kilometrů, upozorňuji, minimálně 600 kilometrů je vozili do italských nebo do jiných přístavů. Z mého pohledu to naprosto nemá logiku, pokud nějaká organizace, jako je Frontex, nebyla schopná absolutně chránit Evropu nebo její vnější hranice. Já si dovoluji tvrdit, že by to ochránit skutečně šlo, protože někdy v roce 2017 v létě jmenovalo se to nějak organizace Identity nebo něco takového, tak 300 studenti byli schopni pronajmout loď a ty migranty vozit zpátky do Libie, ale neziskové organizace ty je naopak vozili do Evropy. Hmm. Takže samozřejmě to vytváří jednoznačnou otázku, proč. Právě paní Jana tady píše dodatek, jestli to obtěžování, napadání, znásilňování žen, tak jestli to náhodou nedostali befelem, jestli jim to nedoporučili, aby si ty ženy takhle můžou brát, kdekoliv je tady potkají. Takže já se obávám, že to jsou právě ty kulturní odlišnosti mezi námi a oni tam mají jaksi úplně jinou kulturu, žena jaksi nemá úplně plná práva jako u nás a v podstatě oni mohou cokoliv a žena se musí podvolit, takže nemyslím si, že by jim to někdo říkal befelem, oni prostě takový jsou. Takový jsou. Mám tady další. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kotene, jsem rád, že se konečně přiblížil čas, kdy doufám, dojde ke změně paragrafu o nutné obraně. Když si vzpomenu, že jsem si s vámi na toto téma mailoval cirka před půl rokem, zaslal jsem vám i návrh znění tohoto paragrafu a vy jste mě ujistil, že to pročtete a zapracujete na té novele s odborníky. Nevěřil jsem, že to zvládnete tak rychle. Moc vám děkuji a palec nahoru, píše Michal z Havlíčkova Brodu a pokračuje. Měl bych dotaz na pana Kotena. Jak se díváte na to, že se na našem území měří dvojím metrem? Nesouhlas a odsouzení hnusných trestných činů ze strany migrantů prostými občany je dle Al-Hamajri trestným činem, ale když ODSák Lang chce prezidenta podříznout jako svini a vyzývá k jeho odstranění, fyzickému odstranění, to je ticho po pěšině. Jak se dá s tímto bojovat? Děkuji za odpověď, Michal z Havlíčkova Brodu. To jsou bohužel právě ty signály, které tady vidíme už delší dobu. A co se týká SPD, tak si nemůžete dovolit v podstatě ani nespláchnout záchod. A na druhé straně, ať vidíme výroky jiného člena ODS, starostu tuším Řeporí. Ano. Tak ano. To někdy vám zůstává úplně rozum stát. Jenom si říkáte, jestli opravdu ten člověk se chce pouze zviditelnit, anebo jestli to skutečně myslí vážně.
Ten druhý případ, co jste tady jmenoval, co posílal pan posluchač, tak pro mě to je naprosto neuvěřitelná situace. Já si myslím, že pan prezident tyto výroky přechází v podstatě s humorem jemu vlastním a vzhledem k tomu, že je ve své funkci druhé období, tak těchto útoků už ustál mnoho, včetně toho různého arrogantního odcházení z Ladislavského sálu Pražského hradu a podobně při jeho inauguraci. Takže myslím si, že tady to je opravdu podrozlišovací schopnost pana prezidenta a je mi divné, že orgány činné v trestním řízení tady v tomto případě nekonají, protože za daleko menší prohřešky jsou jaksi lidé popotahováni. Například Karla Maříková, naše poslankyně z Karlovarského kraje, tak v podstatě okopírovala jednu větu z Wikipedie ohledně invazních druhů, dala to do svého příspěvku. Navíc Jiří X. Doležel na Reflexu napsal minimálně 3 články s naprosto stejným obsahem, akorát, že naší paní poslankyni Karlu Maříkovou stíhá policie, pana Jiřího X. Doležela nestíhá policie a ten dvojí metr tady v podstatě probíhá už nějakou delší dobu. Že je potřeba najít nějaký bič na poslance SPD, tak se vždycky najde. Na druhou stranu ti ostatní politici, ty si můžou v podstatě říkat naprosto beztrestně cokoliv. Pane Kotene, ale teď paní poslankyně má imunitu, to jí sněmovna zbavila imunity? Ne, podání výbor? Vysvětlení už byla a dokonce jí policie po ní chtěla podepsat, aby jako jim dobrovolně jako odevzdala mobily a veškerou techniku, kterou má, aby tam mohli zkoumat její kontakty a podobně, takže mně to připadá skutečně jako naprosto neuvěřitelná situace a naše paní poslankyně se nechává zastupovat zřejmě tady v tomto případě, protože takovýto neuvěřitelný přístup policie, to opravdu mě hlava nebere. Není to opět na interpelaci ministra vnitra? Protože policie přeci nemá právo na člověku s imunitou tohleto chtít. Museli by to samozřejmě řešit v případě, že by ji chtěli vydat, tak by museli požádat mandátový a imunitní výbor. To se zatím nestalo a na nějaké bázi dobrovolnosti, jako že někomu odevzdáte svůj mobilní telefon a budete bez něj. No, to je natolik neuvěřitelná situace, že se to velice těžko se to povídá a my se tomu v podstatě už jenom smějeme, protože tyto procesy, které se dějí, tak už nemají se zdravým rozumem nic společného. Doufám, že je paní poslankyně poslala kamsi. No tak my jsme samozřejmě slušní, tak my to vždycky řekneme tak nějak, jako, že opravdu asi ne, teda, že jako ne, takhle takovýmto způsobem ne a naštěstí to zatím funguje, takže v případě, že bychom měli vydávat naší poslankyni kvůli výroku o invazním druhům, tak to opravdu se dostáváme. A přitom to jsou samozřejmě, jednak to byl citát z Wikipedie, ano. A jednak to byl citát článku pana Jiřího X. Doležela z Reflexu. Tak pokud tedy platí dvojí metr, tak je to zvláštní. Je to zvláštní. A navíc se k tomu možná vyjádřil i nějaký další člověk na internetu. Dobře, že mohu. Vydržte chvilku, vydržte, až vás vyzvu, prosím. Pane poslanče, už může posluchač hovořit? Jo, určitě. Takže určitě. Teď můžete hovořit. Tak, dobrý večer. Jste ve vysílání, normálně hovořte. Dobře. Vystižte si rádio a poslouchejte telefon. Rádio má... Dobrý večer, tady je Mirek východní Čechy. Já zdravím vás i pana hosta a chtěl bych se jenom zeptat, jaký je jeho názor na teďka projednávaný nákup těch nových amerických vlastních vrtulníků. To je jeden jako dotaz. A druhý dotaz byl, jaký je teďka názor na současnou situaci teďka kolem Iránu a kolem vlastně toho Ománského zálivu. Děkuji moc a budu poslouchat. Tak já se domnívám, pane poslanče, že tohle je spíš otázka na pana vašeho kolegu Víchana.
než na vás. Ano, ano, je to otázka na pana Vícha, nicméně já se budu snažit aspoň odpovědět pouze to, co vím od pana Radovana Vícha. Jedná se o ty vrtulníky, které v podstatě by armáda chtěla nějakým způsobem nakoupit, nicméně nejsem schopen sám o sobě říct, jestli to je drahé nebo ne, ale podle toho, co říkal náš pan poslanec, tak ty vrtulníky jsou, on to napsal na svém příspěvku, jako že jsou zřejmě pozlaceny. Za ty ano, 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 ano. A navíc to jsou poměrně dost velké vrtulníky, které si nejsem jist, jestli budeme schopni využít. A co se týká situace s Íránem, no tak tam víme, že Spojené státy tam mají svoje zájmy, co se týká ropy a podobně. A v podstatě ta vojenská přítomnost Spojených států na Blízkém východě, tak vždycky víme, k čemu to nakonec vede, a já bych byl v tomto případě velmi, velmi obezřetný a dovoluji si tvrdit, že by bylo velice dobré v případě, že by tam byla nějaká akce, tak muselo by to být skutečně se souhlasem OSN, a já opravdu se bojím jakýchkoliv provokací, protože v případě, že se jedná o ropu, jakože se zřejmě jedná o ropu, jako vždycky, o ropu jde vždy na prvním místě, tak kdo ovládá ten trh s tou ropou, tak vždycky z toho nějakým způsobem ekonomicky profituje. A my jsme odsouhlasili v parlamentu, nebo byl tam tisk ohledně embarga na Írán a dodávání nebo dodávky do elektrárny Al-Bushr. Teď už si nepamatuji, jestli to Senát zase znova vrátil k projednávání, nebo ne, jak to dopadlo, ale mezi tím se stalo zase tolik věcí, že si myslím, že už to opět není aktuální, protože Spojené státy prohlásily, že kdo nebude dodržovat embargo na Irán, tak bude v podstatě ve stejné situaci jako Irán, protože to embargo ze strany Spojených států bude i na ně. Takže to je taková, bych řekl, odpověď. Nátlak. Jinak já jsem mám informaci, že posádky těch tankerů zjistili, že tam ty zasažené tankery, takže tam byly zbytky rakety americké provenience, a dokonce tam prohlásili, že to nejsou žádné miny, žádná torpeda, ale že to byly létající objekty, to znamená zase útok pod cizí vlajkou, jako obvykle, jako Tonkin. Tak tady otázka. Pane Kotene, myslíte si, že jsou taky všichni migranti očkovaní proti spalničkám nebo chřipce? Naše obyvatelstvo je neustále peskováno, že odmítá očkování. Ptá se Ivana. No, to má naprostou pravdu. Bohužel my si tímto zaděláváme na další problém. Já to vidím jako opravdu biohazard s našimi občany a i s evropskou celou populací, protože ta penetrace těmi různými nemocmi tam je daleko vyšší vzhledem ke stavu zdravotnictví a vzhledem k populaci. Dá se říct, že černý kašel a neštovice, to je to poslední, čeho bychom se v současnosti měli bát. Jsou určité statistiky, které se k nám dostávají z Německa ohledně jaksi nemocí exotických, které jsou sem importovány, a musím říct, že epidemiologové, já to ani nedokážu vyslovit, tak ty jsou naprosto zděšeni, co sem jde. A v tom Německu tam někteří lékaři, kteří tam sloužili, čeští lékaři, tak raději se vrátili zpátky do Čech, protože přestalo tam být absolutně bezpečno a ta možnost, že se tam nakazí, tak byla naprosto enormní. Ano. Tady další dotaz od Ivany. Ozve se SPD proti vydání zámku Rudu Walderode vdově po Konrádu Helnajnovi, pratí ještě Benešovi dekrety? Já bych jenom paní Ivaně chtěl jenom opravit, tak ta paní Walderode není vdova po Konrádu Helnajnovi, její manžel byl členem Helnajnovy strany, to ano, ale ona není vdova po Henleinovi. Takže platí ještě Benešovy dekrety?
pane Kotene? No, z mého pohledu stále platí, nicméně já všechny ty historické skutečnosti neznám a musíme si říct, že v případě, že bylo nějakým způsobem navráceno občanství té rodině, říkám, já o tom mám jenom to, co jsem se dočet momentálně na internetu. Jo. Každopádně je to poměrně obrovský precedens a v tomto duchu by se tady mohly navracet potom další majetky lidí, kteří spolupracovali s nacistickým režimem, ty jejich rodiny a tak dále. A v případě, že je pravda a jak si ještě ty očití svědkové ještě stále jsou a jestli je pravda, že na zámečku byli zváni nacisté na různé večírky a jestli je pravda, že tam byla pravidelně vyvěšována nacistická vlajka, tak pro mě to je naprosto neuvěřitelný přístup našich soudů. Záleží zase, z jakých materiálů vycházeli. Je to něco podobného, jako když byl policista Vajc, nebo jak se jmenoval, dvakrát souzen v podstatě z toho důvodu, že pouze konal svou práci a zastavoval ujíždějícího motorkáře pod vlivem alkoholu. Ano. Jo. Takže tady vidíte, že každý ten soud má nějaký jiný výklad a já skutečně nevím, z jakého výkladu vycházel, že vlastně tímto způsobem zámek na 3 miliardy, hrubý rohozec, já ho velice dobře znám, je to celé vyřezávané. Vevnitř je tam obrovské schodiště udělané bez jediného hřebíku, je to všechno dělané pouze ze dřeva, tak tento zámek, že se bude navracet, pro mě to je jako naprosto šok. V případě, že tam je prokázáce s nacistickým režimem. Ano, my jsme o tom hovořili, tam pravděpodobně je, já teda osobně si myslím, že je tam porušení zákonu, protože na základě malého dekretu sebrané, to znamená, to byl Benešův malý dekret, znamená, že to bylo materiály nebo majetky sebrané nacistům. A tady v tom případě je to porušení zákona, protože ty dekrety Benešovy platí a jsou součástí našeho právního řádu, tak si myslím, že by to měl posoudit i ústavní soud. Musel by tam někdo dát k tomu podnět. No, určitě se tím budeme zabývat a říkám, nemám dostatek informací, protože pro mě tento rozsudek je naprosto průlomový a když jsem to četl na internetu včera, tak jsem nevěřil skutečně vlastním očím, že něco takového se tady může dít. Bohužel s odstupem času se tady jaksi ti lidé, ti svědci očití už pomaly vymírají a vidíme to i vlastně, co se týká třeba osvobození České republiky a oslav osvobození České republiky, tak od toho 70. výročí osvobození se tady výrazně mění situace a trošičku si myslím, že se tady začínají přepisovat dějiny a opravdu jsem netušil, že někdy se takovéto věci tady mohou dít a že tím, jak vymírají ty skuteční účastníci toho odboje a té druhé světové války, kteří si pamatují, kdo nás osvobodil, takže za chvíli se možná budou přepisovat i učebnice dějepisu. To mě skutečně vadí. Tak teď můžete hovořit, Pepo. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Zdravím, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia a zdravím našeho poslance, pana Kotena. Dobrý večer. A dobrý večer. Chci se zeptat na tu otázku té osobní bezpečnosti, kdy to přijde jako, vím, že tady ta novela, jak jsme se bavili, a kdy to půjde jakoby v platnost, nebo jak to vidíte, jestli se to schválí vůbec, ta novela a takhle. A děkuju moc, je pořád. Díky. Děkuju za dotaz, my to máme připravené, je to v podstatě návrh zákona, nebo novela zákona, který budeme nahrávat příští týden do systému. Máme to už spodpisované našimi poslanci. Dá se říct, že kdokoliv vlastně zahájí útok, tak musí nést plnou odpovědnost za to, co bude potom následovat, a to i ze strany toho člověka, který se brání. A myslím si, že to je tak správně, protože skutečně je tam ten moment překvapení a nikdo není schopen odhadnout tu sílu, jakou se má bránit, protože netuší, co útočník zamýšlí. To si myslím, že je velmi, velmi důležitá věc.
A co se týká toho, kdy to půjde potom do sněmovny, samozřejmě to určuje organizační výbor, kde většinu mají samozřejmě vládní strany. Dá se říct, že ten legislativní proces může trvat 6 až 8 měsíců od toho podání až po zařazení na plénu schůze a schválení. Každý ten návrh jde teda do prvního, do druhého a do třetího čtení. V tom prvním čtení tam se vlastně poslanci rozhodnou, jestli vůbec to pustí dál, jestli vůbec to je zajímavý. Je to vždycky boj, aspoň trošku to posunout do toho druhého čtení, protože v tom druhém čtení ti ostatní poslanci z těch jiných stran tam můžou třeba podat pozměňovací návrh nebo to nějakým způsobem upravit, aby to bylo přijatelné i pro ně. No a potom to projde výbory, které jsou k tomu místně příslušné, tak ty se potom rozhodnou, jestli to podpoří nebo nepodpoří přímo usnesení. A pak to jde do třetího čtení a tam se to buď schválí, anebo neschválí. V případě se to schválí, jde to panu do Senátu a potom nakonec panu prezidentovi. Takže jsou opravdu ten legislativní proces je dlouhý, a to i z toho důvodu, že třeba výbory mají na projednání měsíc, Senát na to má taky nějakou dobu, poslanecká sněmovna taky mezi prvním, druhým a třetím čtením, takže skutečně je to většinou okolo těch 8 měsíců. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady František z Moravy. Můžu hovořit? Hovořte. No, já zdravím vás i vašeho hosta a chtěl bych se vás zeptat, jestli chystáte pořad 50. výročí údajného vstupu prvního člověka na měsíc. Jak víme z historie, tak 20. července 1969 údajně Neil Armstrong spolu s Buzzem Aldrinem přistali na měsíci a prošli se po něm. Jinak bych tomu mohl říct pár informací, které jsem čerpal z amerických zdrojů. Pane Františku, teď se nehovoří o přistání na měsíci. Máme tady poslance z parlamentu sněmovny, bezpečnostního výboru, tak pokud nemáte dotaz panu poslanci, tak tohle našeho pořadu dnešního netýká, nezlobte se. Dobře, já to beru. Ale budete tomu něco mít nějaký pořad? Počítám s tím. To prosím nerozumím. Počítám s tím, že něco udělám. No, já nerozumím, tak já to musím ukončit. Nashledanou. Tak já tady mám další SMS-ku. Zdravím a velesklon. Co říkáte na to, jak na Rusko opět svádějí se scelení malajského letadla, přičemž všichni dnes ví, že to udělala ukrajinská klika s požehnáním Porošenka. Proč téměř celá naše současná vládní garnitura pořád plive a pomlouvá Ruskou federaci? To mají ti kolaboranti placeně vynášet do nebe Evropskou unii, USA a NATO? Díky za odpověď, krveprísedník Honza Skalu. No, já musím říct, že vlastně vznikem konfliktu na Ukrajině v tom, myslím si, že to bylo v roce 2015 po Majdanu, tak musím říct, že já jsem měl poměrně rozporuplné informace. Ty jedny informace, to bylo z České televize, kde teda na to byl nějaký pohled s tím, že vlastně to ještě komentoval pan Štětina a spol. Já jsem si byl nucen tedy na základě toho, že jsem měl zákazníka, kterému jsem poskytoval internet a ten byl právě přesně z té oblasti Doněcka. Měl tam svou rodinu, ale dlouhodobě žije a pracuje tady u nás. A já, když jsem mu tam jel na servis internetu, tak jsme se u kafe v klidu bavili o té situaci a on mě říkal, prosím tě, co ta vaše televize vysílá jako? To jsou naprostý úplný nesmysly. Tam je to úplně jinak. A teďka mě to začal popisovat, takže já na to nějaký svůj názor mám. Samozřejmě je to zprostředkované tady od toho člověka, který tam měl rodinu, ale nemám vyloženě důvod mu nevěřit. Jo? Takže vzhledem k tomu, jak tady probíhají ty jednotlivé zprávy
o konfliktu na Ukrajině a o minských dohodách a o tom, co se tam děje, tak já si myslím, že to byla jenom záminka pro to, abychom nějakým způsobem mohli pořád dělat nějaké sankce proti Ruské federaci. Ono to ve výsledku postihuje hlavně naše firmy, protože například Německo, to si tam postavilo u Moskvy poměrně velkou automobilku Daimler Chrysler, postavil automobilku Mercedes, dokonce to tam byl otvírat pan prezident Putin, takže jak vidíte, tak ty sankce dodržují jenom některé státy, třeba Česká republika, ale Německo si tam v klidu staví fabriky a já si myslím, že to je právě proto, aby některé státy z toho měly profit, z těch sankcí proti Rusku, a naopak některé státy na to doplácejí. A Česká republika na to samozřejmě doplácí, protože jsme tam dodávali jednak potraviny, jednak průmyslové celky, dodávali jsme tam pivovary, plniče a podobně. No a teďka to tam dodává někdo jiný, například z Německa, nebo přes nějaké zprostředkovatele z daňových rájů. Jinak v roce 2018 činily investice německých firm do Ruské federace 3 miliardy euro a od zavedení prvního zavedení sankcí proti Ruské federaci se zvýšil americký obchod s Ruskou federací o 30%. Takže to hovoří za všechno, proč byly ty sankce uvaleny a proč prezident Trump vyhrožuje firmám nebo Evropě, že pokud nebudeme dodržovat sankce například na Irán, takže budou sankce proti nám. Jsou to samozřejmě, no teď on prezident Trump, pane poslanče, říkal, že bude dělat všechno pro to, aby pozvedl americký obchod a zaměstnanost a průmysl a vůbec brativní bilanci. A dělá. My se na něj úkor... nesmíme zlobit, protože on dělá přesně to, co slíbil. Ano, na úkor Evropy. Ano, ale dělá. Samozřejmě. Také, ale dělá. Tady další dotaz. Vážený pane Vladimíre a pane Kotene, řeknu to úplně obyčejně. Dnes je to jeden černoch, zítra to může být 10, pak 100 černochů. Myslím si, že naši vojáci, hrající si na válku v Afghánistánu a šaškování na ruských hranicích, by radši měli hlídat naše hranice, píše paní Marie. Tak, pane poslanče, co na to vy říkáte? Já musím říct jednu jedinou věc. Samozřejmě všechny ty zahraniční mise, které armáda České republiky dělá, tak je tam z nějakého důvodu vyslána. My bychom byli rádi, aby armáda České republiky sloužila hlavně českým občanům a byla to armáda, která brání, nikoliv řeší někde mezinárodní konflikty. Na druhou stranu už z dob si musíme říci, že vojska, která chránila hranice České republiky před rokem 89, tak to byly vojska ministerstva vnitra. A samozřejmě pokud bychom jaksi v tomto trendu chtěli pokračovat, nebo bylo to tak vždy nastaveno, tak i dnes vlastně naše české hranice by měla hlídat vojska ministerstva vnitra a v dnešní době to se je vlastně policie České republiky, takže naše hranice už jenom jaksi z toho důvodu, že k tomu jsou předurčeni, by měli vlastně hlídat policisté policie České republiky. Bohužel, vzhledem k tomu, že je stále nedostatek policistů, tak já alespoň z dob, když jsem sloužil na pohraniční rotě, vím, že na úsek zhruba 12 kilometrů bylo potřeba na plné překrytí zhruba 120 lidí. Takže pokud bychom si to rozpočítali na celou hranici a měli tam nějaké ženějně technické prostředky, tak to by to byla skutečně poměrně velká armáda. Dá se říct, že díky tomu, že jsme zrušili branou povinnost, tak dnes branci žádné nemáme. Nemáme ani nějaký branecký výcvik, nemáme ani základní vojenskou prezenční službu a vzhledem k té mezinárodní situaci bych se velice přimlouval za to, abychom udělali aspoň nějaký 6 až 9 týdenní výcvik, nebo 2 až 3 měsíční, z toho důvodu, abychom měli nějaké odborníky na obsluhu zbraní jednotlivých, nějaký základní výcvik, jak bylo dřív zvykem v přijímači. A většinou se teda udělala nějaká ten vojenský řidičák, aby ten člověk mohl jezdit nákladním vozem.
To by bylo za prvé, za druhé, aby se naučil zacházet ze zbraní a aby se naučil prostě povely velení a tak dále, protože ty dnešní lidé, ty ve chvíli, kdy jim zeberete mobilní telefon, tak se v lese ztratí. Jo, a je nutné se naučit i s jinými věcmi, protože jako třeba s buzolou, kompasem a podobně. A nějaká psychická, fyzická odolnost by tam měla být. My bychom to prosazovali velice rádi z toho důvodu, že v dnešní době, kdyby byla mobilizace, tak za prvé ti mladí lidé, než by se naučili střílet, tak už by bylo po nich. A druhá věc je, že v případě mobilizace dnes už armáda ani nemá ty objekty, kam třeba mají jednotliví ti starí záložáci narukovat v případě mobilizace. Takže já si myslím, že ten systém je potřeba značně obnovit a značně posílit. Ano, tam se hovořilo, Tomio tady říkal, že by SPD podporovalo švýcarský typ armády, to znamená to, co jste říkal, a potom, že by chodili jednou za rok na nějaké placené cvičení, aby si obnovovali ty znalosti, jenom s tím rozdílem, že by ty zbraně neměli jako Švýcaři doma, ale byli v nějakých muničních skladech té armády. Ano. Protože kdyby měli ty zbraně doma, tak bychom se mohli taky postřílet navzájem. To říkám já. Ten říká Tomio, jo. To jsem dodal já. Tak na druhou stranu, já se vrátím k tomu, co jste říkal, pane poslanče, o tom Donbasu. My tady máme pravidelného hosta, podplukovníka Ivana Kratochvíla, který tam jezdí na ten Donbas, má tam přátelé, tam jezdí tam na pozvání Donbaského ministerstva obrany a má na to certifikát a on nám pravidelně referuje. A tam největší tragédie je, že celé to vzniklo proto, že tam ty různé prapory polofašistické, nebo dneska můžu říct fašistické, ale poloprofesionální, polosoukromé, tak proplně profesionální, ale polosoukromé, protože částečně to platili oligarchové, částečně vláda, prováděli genocidu etnických Rusů. Oni chtěli vybít nebo vytlačit všechny etnické Rusy z Ukrajiny. A právě v tom Luhansku, v Donbasku, tam jich byla maximální většina. No a protože oni si bránili svůj majetek, svoje domovy, svoje děti, svoje životy, tak tam vznikla ta občanská válka. Ale já se vás spíš zeptám. Určitě jste sledoval dění na Ukrajině. Pan nový prezident Zelenský prohlásil ve volební kampani, že pokud se stane prezidentem, tak se bude snažit nějakým způsobem ukončit občanskou válku na východě Ukrajiny. Myslíte si, že se mu to podaří? Já totiž to o tom pochybuju. No, tam je jeden velký problém. V podstatě nikdo z těch zúčastněných stran, nebo hlavně tady ty strany, které jsou navázány na tady ty bojůvky, tak nemají skutečně zájem na tom, aby ten konflikt skončil, protože oni z toho konfliktu žijí. Ano. A je to velký problém, protože ty minské dohody se nedodržují. Samozřejmě já bych velice přál Ukrajině, aby ten konflikt co nejdříve skončil, protože ti lidé tam neví, jestli dojdou děti ze školy do školy, prostě neví nic, jestli přijde z práce živej, nebo jestli nepřijde. Je to naprostá tragédie a bohužel Ukrajina se dostala na naprosté ekonomické dno, protože ty zásoby zlata, které Ukrajina měla, tak už jsou dávno fuč a nikdo neví, kdo je vlastně, jak bych to řekl slušně, ukrát. Zprivatizoval. No, takže bohužel ta zadluženost Ukrajiny neuvěřitým způsobem stoupá a navíc my Ukrajince bereme jako levnou pracovní sílu u nás a náš průmysl je na ní víceméně závislý, nicméně Ukrajina díky tomu, že nebude mít kdo ji obnovovat, protože ty Ukrajinci budou dělat raději u nás, tak já to vidím to opravdu velice, velice špatně z toho důvodu, že ti lidé samozřejmě půjdou za lepším, půjdou dejme tomu do Čech, tady se dejme tomu poměrně dobře integrují, pracují, ale bohužel ta jejich zem bude trpět nedostatkem lidské pracovní síly.
No, také od začátku toho konfliktu už více než 17 milionů lidí odešlo, protože podle oficiálních zpráv koncem roku 2018 ten úbytek právě obyvatelstva byl 18 milionů lidí. A většina těch lidí odchází ze dvou důvodů. Za prvé, jak jsi říkal, kvůli práci do západní Evropy, oni pracují všude možně. A druhý důvod je ten, že utíkají, a to jsem se já osobně bavil s jedním takovým ukrajinským dělníkem, který mi řekl, když jsem se s ním bavil, tak mi řekl, že utek proto, že dostal povolávací rozkaz, aby šel do armády bojovat na východ, a on nechtěl být zastřelený, tak utek sem a tady se v podstatě skrývá pod cizím jménem, aby ho nevypátrali. Tak to je ten druhý důvod. A další důvod, podle posledního Eurostatu, je Ukrajina už na tom hůře než Moldavsko, takže se stává nejchudší krajinou evropského kontinentu. Bohužel ano. Bohužel. A byla to obilnice Evropy v podstatě. Ano. Tady aspoň vidíme, zeptám se vás, myslíte si, že má ještě Ukrajina šanci se z toho zpamatovat a obnovit se? Je tam opravdu velký potenciál. Myslím si, že by se tam muselo nalít poměrně dost peněz, ale hlavně lidských zdrojů. Ti Ukrajinci by museli být motivovaní, aby se vrátili zpátky do vlasti a začali tam pracovat. Ten průmysl tam je opravdu, no, tam je hlavně průmyslová, ten Luhansk, že okolo to Donbas a tak dále, tam byly velké doly a to. Ale jinak Ukrajina byla samozřejmě zaměřená na to pěstování obilí a dalších plodin. V tom byla opravdu dobrá a je tam jedna z nejbonitnějších půd vůbec v Evropě. Dokonce Čína si tam chtěla pronajmout nějaké pole, aby tam mohla pěstovat svoje produkty. Takže uvidíme, bude to potřebovat určitě velkého investora a skutečně, jak bych to řekl, ne politika, ale státníka. Státníka. Aby tam skutečně zavedl nějaký pořádek a ti lidé, aby se tam vraceli kvůli tomu, že tam je skutečně někdo, kdo dokáže tu Ukrajinu sjednotit a přestane tam v podstatě nějaká občanská válka. Válka. Další dotaz píše Pavel od Kladna. Dobrý den, pánové, mám obavu, že se toho na nás valí moc. Prolomení Benešových dekretů, zákeřné útoky od Hamáčka, státní převrat nebo pokus o státní převrat, miliony úchylek a pronikání Afričanů na naši půdu. Obávám se, že to naše republika neustojí. A dále PS, podle mě Hamáček Babiše v pátek, ale ono to bude až asi, jak jste říkal, příští středu, že Hamáček Babiše zradí. Já si to, pane Pavle, nemyslím a určitě to pan poslanec Koten řekne sám, jak to vidí on. No tak já musím říct, že tady proběhla jedna taková zdánlivě nekonfliktní věc a to bylo, myslím si, že to byla rada Českého rozhlasu nebo ČTK, já teďka už přesně nevím. Nicméně byla to volba, kam jsme nominovali našeho nominanta pana Semína. Ano, ano. Ta volba nevyšla, já nevím, možná o 2, možná o 3 hlasy. Ne, o 6. Tak možná o 6. Protože dokonce. Pokud jsou informace z toho parlamentního tisku správné, tak bylo potřeba 89 hlasů a měl 83 hlasů. Bohužel. Jo, tak z toho jsem vycházel, ano, takže jenom jsem si přehodil čísla. Tak. A samozřejmě pan Hamáček prohlásil, že v případě, že někdo z ANO by podpořil našeho kandidáta do této rady, takže jako nevidí důvod jakoby pokračovat ve vládě s ANEM. Já si myslím, že to byla poměrně nahrávka na smeč demokratickému bloku, protože v případě, že chtějí shodit vládu, tak úplně stačí, když nám, až bude další volba, podpoří našeho kandidáta, a mohou mít schozenou vládu. Takže je to takový návod pro demokratický blok, jak mají hlasovat pro našeho kandidáta a mají to vyřešeno. Hamáček vám velice dobře posloužil. Ano, a já musím říct ještě jednu věc. Určitě jste si všimli,
těch útoků na pana Jakla. Ano, bude tady příští týden. Samozřejmě to bylo spojováno s tím, že pan Jakl tam je za SPD, ano, v Radě pro rozhlasové a televizní vysílání, ale musíme si říct, jak si ještě B, a to právě je to jeho účinkování v té radě. Všichni známe nějaké názory na to, jak by veřejnoprávní televize měla fungovat. No a toho se právě veřejnoprávní televize bojí, takže z mého pohledu je to pro pana Jakla takové nějaké varování, jak má rozhodovat, protože jinak bude bit. Jo, to je takové, víte co, jako když dvakrát dostanete za týden nakládačku od někoho, koho vůbec neznáte, tak je to velice podezřelá záležitost, když do doby, dokud jste nebyl zvolen do Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, se vám to nestalo za celý život. Mně to připadá taková nějaká divná náhoda, abych nerad spekuloval, ale prostě mě to připadá jenom divný. Ano, já jenom řeknu jednu věc, já to znám na své osobě podobně, ale já věřím, že pan Jakla, budu se s ním o tom bavit, až tady bude, že pan Jakl bude mít stejnou náturu jako já, že tím víc se zatne a tím víc bude dělat to, co se od něj čeká, a správnou věc, protože není zbabilec. Takhle, teď máme telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Haló? Ano, můžete hovořit. No, dobrý večer, já vás vůbec neslyším. Strašně to chrastí. Nemůžu se dovolat. Haló? Povídejte, mluvte, teď můžete a jste slyšet tady u nás dobře. Aha, dobře. Tak jo, tak dobrý večer, vážení pánové. Jsem strašně ráda, že jsem pana Koténa, kterýho jsem vůbec neznala, nevěděla jsem, o koho jde, že jsem ho mohla takhle dneska poslouchat, protože jeho názor se mi strašně líbí a zase mi to dává naději, že se něco může změnit, hlavně to se týče naší osobní obrany. A taky bych byla ráda, aby konečně už bylo posvíceno na ty neziskovky, aby byly průhledný, aby se vědělo skutečně, kam ty peníze jdou. A obzvlášť u těch, kteří jsou financovaný naším státem. Takže, vážení pánové, děkuji vám moc krát za krásný pořad. Naschledanou. Naschledanou, děkujem. Naschledanou, děkujeme. Tak já tady mám další malou poznámku od Zuzany, že dobrý večer, pane Kapale, a vážený hosté, pane Kotene, jenom poznámka. Daimler Chrysler už neexistuje, protože se ho Mercedes zbavil, Chryslera, a už patří italskému Fiatu. Takže, aha, to je bezvadný. Tak já tady mám ještě jeden, dotaz. Dobrý večer, pane Kotene, jak je to tedy s tím zákonem FARA? Pan Kapala na rádiu opakovaně říkal, že návrh takového zákona má SPD připraveno. Byl to tedy nějaký omyl, špatná informace či nedorozumění? Jinak máte výborné názory, hodně úspěchu přeji. Díky za vysvětlení a zdravím oba. Petr Dětkas. Pane Petře, vy jste mi teďka ze mě udělal blba. Víte o tom? To, že se tady něco podobného, už jsme se o tom panem Kotenem bavili, že se tady něco podobného, jako je zákon FARA připravuje, tak to říkal tady na vlastní ústa několikrát předseda hnutí SPD Tomio Okamura, a já to pouze v některých pořadech připomínal. Takže nevím, jestli to byl omyl, já omyly nerad dělám, to za prvé, špatné informace taky nemám rád, a ověřuju si to, anebo nedorozumění, tak jestliže toto tady řekne předseda hnutí Tomio Okamura a opakovaně, tak pane Petře, nezlobte se na mě, tak to nedorozumění asi nebude. Tak pane poslanče, teď mějte slovo. Já bych tomu jenom doplnil, je to bohužel natolik komplexní zákon, který implementovat do našeho českého práva, jako pracuje na tom spousta lidí, a není to skutečně věc, kterou napíšete přes víkend, takže my samozřejmě čerpáme i z toho maďarského zákona, protože Maďaři mají velice dobrý a propracovaný zákon na provozování neziskovek.
ono se tomu říká antisoroš, nebo jak to nazývají ostatní. Musím říct, že tyto komplexní věci implementovat vlastně do našeho právního řádu je poměrně dost složité, je to hodně provázané a proto to tak dlouho trvá. Samozřejmě nejlepší by to bylo obsat, ale to bychom všechny ostatní zákony museli mít shodné buď s Maďarskem, nebo s Ruskou federací, anebo Spojenými státy. A sami vidíme, že je to natolik rozdílné, že to skutečně musíme dopracovat na ty naše podmínky a na ty naše zákony, které máme. Takže je tam spoustu provázaností a bohužel právě proto to trvá tak strašně dlouho. A i z toho důvodu jsme zvolili takovou tu první vlašťovku a to jsou právě ty transparentní účty pro neziskové organizace. To je taková ta první vlašťovka, která se dá udělat daleko rychleji. A to mi ho právě o tom mluvil v tom případě, že to je názorově připraveno, že se to musí doladit. Takže asi no, tam právě implementovat to do toho našeho právního řádu zase s tím, že v Maďarsku to mají nějak, ve Spojených státech to mají nějak trošičku jinak, jo, ale ten základ je stejný všude, ale navázat to na ty paragrafy potom, které už u nás jsou platné v jiných zákonech. Takže jakmile to bude dodělané, tak se ta obdoba toho zákona FARA proti neziskovkám, tak by se tam měla objevit. A druhá otázka je, jestli bude schválen. Ono to není proti neziskovkám. Je to v podstatě z toho důvodu, že některé neziskovky si tady jaksi plní své politické cíle a vzhledem k tomu, že nemají ty mechanismy jako politické strany a nejsou voleny, to znamená, že nemají žádný voličský elektorát a přesto tu politiku dělají, tak právě proto by se měli sami nahlásit jako cizí agent. Tak, jak je to v Americe. To nejdůležitější. Jinak my tady, já když mluvím o neziskovkách, mám samozřejmě na mysli těch více jak 4000 neziskovek, které se u nás zabývají politikou a nikoli dobročinnou činností. Jinak tady máme těch neziskových organizací, které jsou dneska podle novely občanského zákoníka nazývány spolky, tak těch tady máme více jak 40 tisíc. Ale zhruba jenom desetina se zabývá tou politikou a jenom pár je vyloženě za vodou a v balíku od toho, kolik dostává peněz. A jinak ještě poslední otázku, pane poslanče, podle toho, co jsem tam přečetl, tak na rozpočet, který se bude schvalovat na podzim, tak prý ANO počítá s podporou neziskovek 13,5 miliardami korun. To znamená, že jestliže paní Šichtařová někde vytáhla, takže se tam jednou nebo dvakrát tolik peněz cpe skrytě. Je to tak? No, já jsem vycházel z jejího článku, který publikovala, si myslím, na Parlamentních listech a já nevím, jestli to vysobala postupně po jednotlivých kapitolách různých ministerstev a nebo jestli do toho započítala i nějaké peníze, které ty neziskové organizace mohou dostávat ze zahraničí. Jo? To na tom nevím. Ale vím, že loni tuším někdo říkal částku okolo 11 miliard. Letos teda, jestli je rozpočet 13 miliard, tak to vypadá na nějaké mírné navýšení o 2 miliardy. Já musím říct, že už vlastně paní Valachová, která kdysi dávno zaváděla do našeho školství inkluzi, tak slibovala, že ta inkluze bude stát zhruba okolo 2 až 3 miliard ročně. Nyní jsme také na 11 miliardách. No a když se podíváme na to, kolik třeba chybí v rozpočtu, tak musíme si říct, že za vlády ANO, ČSSD a tehdy ještě, kdo byl v koalici, já už si to KDU ČSL a plus tedy ještě tady to další volební období za ten rok a půl zhruba, tak musíme si říct, že vzrostl počet úředníků, státních úředníků zhruba o 42,5 tisíce, což nákladově znamená nějakých 37 miliard. Takže když si spočítáme tyto tři částky, tak máme přesně deficit státního rozpočtu, který je plánován a plus ještě bychom byli nějakých možná 15 miliard plusu. No a podle paní ministryně Schillerové, to jsem četl na mainstreamu, se s podobným schodkem dá počítat i následujících 2-3 letech.
No, protože 24 a půl tisíce úředníků, kteří tam pracují, tak asi těžko budete propouštět. Přesně no. Jsou ty tabulková místa, které se navýšily, jednak za účelem kontroly EET, tam ano, je zhruba 7 500 úředníků. A bohužel, já jsem to možná už někde říkal, ale nemá skutečně smysl, aby stát vybíral nějakou daň, když výběr té daně Je dražší než ta vybraná daň. A to se tady bohužel děje, je na to obrovský aparát a potom stát dopadá tak, jak dopadá. Je to v podstatě moloch, tisíce úředníků, 10 000 úředníků a skutečně ten český živnostník nebo drobný podnikatel, aby si skutečně nohy ušoupal, aby tento aparát udržel v provozu. A uživil. A uživil. Přesně tak. Pane poslanče, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas, protože už jsme přetáhli 6 minut a čekají další pořady. Já jsem velice rád, že jsme si tady mohli popovídat a můžu vám slíbit za sebe, že vás budu otravovat jako občas, tak jako ostatní poslance, včetně předsedy Tomia Okamury, aby nám tady přiblížili práci ve sněmovně. Takže se budu těšit na to, až se uslyšíme opět příště. Ještě jednou děkuji a přeji vám ve vaší práci i v osobním životě hodně, hodně úspěchu. Já vám velmi děkuji za možnost tady u vás na Svobodném rádiu vystoupit a je to pro mě opravdu čest, že jsem tady s vámi mohl hovořit takovou dobu a že jsme mohli prezentovat nějakým způsobem ty svoje nápady a tu práci, kterou děláme ve sněmovně. Takže moc, moc krát děkuji a těším se na příště. Mějte se krásně. Mějte se hezky, dobrou noc. Naschledanou, dobrou noc. Vážení přátelé, ode mě už je to taky všechno a my si pustíme písničku, kterou a potom ji předám vysílání dalšímu stůl celou, protože už hodně přetahujeme tak, aby tam ten pořad byl, řekl bych, ten program, aby byl až, aspoň jakž tak dodržen, tak si pustíme jenom kousek a předám vysílání. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vám hezký poslech, ale ještě jednu důležitou, a to jsem zapomněl říct, ještě jednu důležitou informaci. Dnes jsem se dozvěděl, že zítřejší pořad s panem Dvoležalem musíme zrušit, protože sice ho to moc mrzí, ale zítra dostal, on je právník a zítra má stání u soudu a to stání u soudu mělo být odpoledne u nich a dostalo se na dopoledne, změna na dopoledne a my vysíláme, u nás je 20 hodin, u nich je 11 hodin, takže se to vysílání muselo zrušit a místo toho budu mít pořad právě o těch problémech, co se týče těch migrantů a takové povídání s vámi, našimi posluchači, tedy místo pana Doležala. Jinak jsme se s panem Doležalem dohodli, že za 14 dní bude ten pořad tak, jako byl naplánován, zase normálně. Takže to je vše, já se s vámi loučím a přeji příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.